kapitánův deník. Hvězdné datum 132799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 
den, která se krátce na to odmlčela. Takže se odvážíme vydat tam, kam se dosud žádné ovoce nevydalo. Teda krom ovoce, které se snažíme najít. Marpem jedna, tam budem za malou chvíli! Vlastně jsem myslel... Cože, malý jabko? Totiž brzy! Řekl jste malou! Moc vtipné! Marshmallow, tahle výprava může být dlouhá a nebezpečná! Aktivujte prosím Genesis! Jo, ještě že má naše loď nejvýkonnější jádro v historii a dá se na něm hrát ježek Sonic! Juchu! Podle posledních záznamů lodí Resplendent těsně před vysláním nouzového signálu prozkoumávali staré plavidlo plující vesmírem. Já hraju! Jsme na místě, pane! Opusťte warp! Kapitáne, bliká mi panel! Tak ho vypněte! Ne, ohlašuje blížící se loď. Obrazovka! Koukejte, tuhle loď hledáme! Mise splněna! Zpátky k Sonicovi! Pořád mají vypnuté štíty. No jasně, vždyť hledají nešťastně ztracenou posádku. Zaměřte fejzry a palte! No teda, projel jsem to! Dáme novou! Ne, nejvyšší pohotovost! Utečí na nás, jupi! Kapitáne! Kdo je? Banán! Banán kdo? Kapitáne, teď není čas na vtipy o klepání. Pokud neklepete a nejste ani ze hry Ježek Sonic, laskavě zavěste. Štít je zničený a warpový poun je úplně škvařen. Oprava zabere dny. No jo, porád. Žádný štíty, žádnej warp. Jo aha, dobře, musíš to opravit rychleji. To kapitánění je snadný. Myslíte si, že jsem hodinový manžel? Nedokážu. Přichází signál, pane. Korné, nemám čas. Co chcete? Zabít nás? To nebudete mít snadný. Nemáte pozici k vyjednávání, kapitáne. Nechci vás totiž zabít. Ale zranit, vzít vám to, na čem vám nejvíc záleží. Vaši loď. Co se děje? Chce nám vzít loď. To je mi fuk. Vážně? Jo, vážně? Jo! V tom případě mi odevzdejte všechno, co se týká přístroje Genesis. Genesis? Co to je? To mě chceš rozesmát? Opustím vás, jako vy mne, plující vesmírem na věky věků. Pohřbené zaživa. Pohřbené za... Tohle bude lepší! On mi to jako položil? Ano, pane. Zaměřte Genesis. Velmi dobrý tah, přesměrovat ho na videohry. Teď zmizí a my můžeme... Korné! Korné! Co to bylo? Ignoruj to. Připrav skok. Hej, snaží se utéct z Genesis. Zamište a palte. Pane, to není dobrý nápad. Je to rozkaz. Jsme pod palbou. Zvednou štíty! Palte! Zvedněte štíty! Nefungují. Palte znovu! Opětujte palbu! Mají vypnuté štíty, zaměřují náš můstek. Ostra ho do teleportéru, posílám koordináty! Skvělý plán, pane. Nalodíme se a rozložíme loď zevnitř. Ne, transportovat! Využijeme je k blokování palby! Jo, no, vyšlo to! Bum bam! Obraz baby! Hej, hej, hej Korné, hej! Co? Proteinové torpédo! Nikdy jsem neviděl Alderaan! Pane, jádro mají v kritickém stavu, nové je pohltí do 2 minut! Jo!
Bez varpu se nedostaneme včas do stahu výbuchu. Jo. Ale můžeme zpět portovat Genesis. Skvělý nápad. Na první level Sonika stačí 2 minuty. Zaměří soplíku. To už mám rýmu. Nemusíte zdůrazňovat. To asi nezvládneme, že? Zamrzl ti snad tvůj veganský mozek? Tam sakra nemůžeš. Ta radiace by tě... Ne, Hruško, vylez ven! Hruško! Warp zase funguje! Dostaňte nás odtud, malé jabko! Maximální warp! Kapitáne, chtěl byste přijít dolů. A raději rychle. Hruško! Loď je v pořádku. Zachránil jsi? Seko! Co? Seko, ne! Taková ztráta! Byla jsi a vždy budeš v mém srdci! Víš, že si můžeš sehnat jinou? Já zachráním loď, celou loď! Ze všech duší, které jsem kdy potkal, byla Seka nejvíc lidská! Dostane se ti té nejvyšší pocty! 21 výstřelů! Ne! Uvnitř lodi, ne!